Dámy a pánové, sledovali jsme poslední soutěž celoletošního mistrovství dětí a juniorů tady ve Velké Chuchli. Sledoval jsme třetí finálové kolo soutěže starších juniorů. Ta základní část třetího kola o medailích nerozhodla a tak museli čtyři dvojice do rozeskakování. Šesté místo v rámci letošní tříkolové mistrovské soutěže kategorie starších juniorů vybojovala dvojice reprezentující domácí V tým Prague Arena, Kaska a Kristýna Vítek. Gratulantem prezident České jezdecké federace, pan Radek Rouč, společně s ním přichází také hlavní rozhodčí Jirka Bauer a také naše hostitelka paní Marek. Místo páté vybojovala dvojice hájící barvy jezdeckého klubu Plzeň, Kenie a Anna Rýparová. Na místě páté. Čtvrté místo letos tady Chuchle Arena Praha kategorii starších juniorů bere dvojice reprezentující stáje Ekapo Praha. Kvesera a Aneta Červená. Opět Radek Rouč, Richard Bauer, paní Marie Vítek a Španko. Dostáváme se k elitní trojici, takže poprosím, jestli aby se sedli a za chviličku oživí stupínky slávy. Naposledy o tomto víkendu, naposledy v rámci letošního mistrovství České republiky dětí a juniorů. Jak už jsem říkal v úvodu, nebylo v základní části rozhodnuto o medailích, takže do boje o bronz nastoupily dvojice. Tím úspěšnějším v tomto boji byla dvojice, která vlastně i loni brala bronz, ale v kategorii mladších juniorů. Letos tedy už mezi staršími juniory. Barva stáje Equiservice, Danny a Daniel Hacker. Gratulantem a medaily předává prezident České jezdecké federace, pan Radek Rouč, společně s ním přichází a plakety přenáší. Paní Marie Vítek, dále potom přichází paní Španko, dále potom Markéta Šenková. Markéta Šenková z Borozočích. Richard Bauer, Jana Palečková, Rejchmanová, Jarmila Měrková, Jaroslav Sedláček, Ladislav Dub. Ti všichni blahopřejí Danielu Hakrovi vlastně k obhajobě bronzu, i když hodně to bylo mezi mladšími, letos už mezi staršími juniory. Dámy a pánové, dvě dvojice dokončili tříkolovou soutěž bez zaváhání, bez trestných bodů a šli tak na rozeskakování o titul. Stříbro letos bere dvojice reprezentující jezdeckou společnost Vysoká. Kajman a Karolína Mlčochová. Karolína Mlčochová a Kajman dvojice, která bude slavit stříbro a slaví stříbro v těchto chvílích. Je pro ní samozřejmě medaile. Připravena plaketa, kterou přináší paní Marie Vítek, dále potom květina. Gratulace od kompletního sboru rozhodčích.
Kajman a Karolina Mlčochová. Barva jezdecké společnosti Vysoká. Bezchybné tři kola. Letos obtížnější, to třetí kolo, než to bylo v minulosti. A pak ještě rozeskakování. Tam sice jedna svolná chyba, ale skvělý výsledek. A nakonec tedy stříbro pro Karolinu Mlčochovou. Margita Šaňková, další gratulantko, Richard Bauer. A kompletní spolu z očí, když jsem působil od čtvrtka v rámci zahajovacích tréninků a pak celé tři závodní dny. Dámy a pánové, jedna jediná dvojice dokončila bez tím nejen tři kola mistrovské soutěže, ale i ten zkrácený parkour rozeskakování, a to v čase 46,5 setin sekundy. Dvojice reprezentující stáje obec Zahradě jeskyně, která slavila titul už i včera v rámci týmové soutěže. Takže double Lončín ZB a Emma Sofia Španko. Opět medaile, kterou předává prezident České jezdecké federace, pan Radek Rouč. Plaketa připravena samozřejmě i pro aktuálního mistra. Tu předává paní Marie Vítek. A teď přichází rodinné blahopřání. Rodinné blahopřání live v rámci tohoto dekorovacího ceremoniálu. Připravená je i speciální cena, kterou předává Markéta Švejková, a to je jízdenka do pražské O2 Areny na meeting Prague Playoffs na soutěže v rámci dvouhvězdového CSI. Tam bude startovat Emma Sofia Španko. Přichází Richard Bauer, hlavní rozhodčí tohoto meetingu. Neměl to snadné, ale zvládl to jako vždy. Stejně tak ostatní rozhodčí. Jana Palečková, Jarmila Mírková, Jaroslav Sedláček a Ladislav Dudu. No a samozřejmě i pro mistra mezi staršími juniory je připravená speciální cena, a to přichází předat samý autor, to znamená pan Jiří Kobijas. Překážka, slogy, ať už tady Kuchl Arena Praha, České jezdecké federace či výrobce. Překážka, která je určena všem mistrům v rámci sezóny 2022. Dámy a pánové, na stupních vítězů letošní elitní trio starších juniorů. Emma Sofia Španko, Karolina Mlčochová a Daniel Hacker. Nezbytný fotopost. To je elitní juniorské trio, ještě starší junioři tedy, aby byl úplně přesný 17 a 18 letí sezóny 2022. Máme vyfoceno, ale aspoň doufám. Vrátíme se zpět, každý na svou značku. Dámy a pánové, tuto chvíli na počest vítězů zazní česká státní hymna.
Tobia Španko, aktuální mistr mezi staršími juniory. Ta byla připravena na zpracování na výsektu. Ta to chystala celou hymnu. Uhaknu se sekne pět. Tak, rychlý příbytek. Stando, co vy doma bijete. A jdeme do sedel. Já si dovolím této peričky využít, abych poděkoval celému týmu. Tady pražské velké kuchly, abych poděkoval všem, kteří byli u celého mistrovství. Užili jsme si nádherné 4 dny tady v kuchli, excelentní mistrovství. Já si myslím, že opravdu můžeme konstatovat, že v duchu fair play vyhráli ti nejlepší a všem, kteří byli a jsou stále okolo kuchelské arény a jsou okolo celého mistrovství a byli okolo mistrovství, včetně jistů, členů ekip, rodičů a tak dále, patří velké poděkování. Díky všem! Jsme v sedle, vítězná dvojice zavede všech deporované do prvního čestného kola. Emma Sofia Španko, Karolina Čuchová, Daniel Hacker, Aneta Červená, Anna Lipová, Kristýna Vítek. To bylo tady první čestné kolo. Počkáme, až se nám arena uklidí a poté se samozřejmě aktuální mistr užije své solové čestné kolo. Arena patří pouze a jednou dvojici vítězné. V tomto případě Honzí Zelbe a Emma Sofia Španko. Takže dámy a pánové, dámy a pánové, dobojováno, loučím se s vámi, mějte se krásně, užívejte zbytek prázdnin, potkáme se samozřejmě dalších mítincích, možná už na další mistrovství, které startuje za několik desítek hodin v Martinicích, to jsou všem jedná kategorie 25, ženy a jednotlivci. Díky vám, mějte se krásně, Stevardi nám vrátí vítězku zpět do arény bez koně. Stevardi nám vrátí vítězku bez koně do arény. Díky. And now the end is near, and so I face the final curtain, my friend. I saved free, I saved my case, of which I'm certain, I believe a lie that's true, I told each and every eye, and more, much more than this, I did my muziku malinko dolů. Ale já jsem jako podívat.
A jak jsem byl mokrý, tak mi to nešlo ani rozmokat.